Přestal. Aha, vlk packu ukázal, ale kůzlata hned dveře přibouchly. Kde pak, ty nejsi naše maminka, ta má packu bílou a měkonkou, ty jsi vlk. Co mohl vlk dělat? Šel do mlýnice a prosil mlynáře, aby mu prodal pytel mouky. Peníze měl, tak mlynář prodal. Potom pytel roztrhl, celý se v mouce vyválel, až mu všechny chlupy zbělely a šel zase zpátky k chaloupce. Haló. Haló. Je tu někdo? Čekali jsme vás už ráno. Takový kus světa. Hrozná dálka je to sem. No tak, co pak už nepoznáš babičku? Tak pozdrav, Katko. Nech jí ovečku malou. Skoro jsem ji už nepoznala. Ta vyrostla. Maminko. Neplač. Neplač. Jakou jste měla cestu? Seděla jste aspoň? Ani snídani si nevzal, ani nám nic neřekl. Ani jsem ho už ráno neviděla. Kafe měl na plotně, kde jsou koláče, taky věděl. Tak vidíš, tatínku. Včera ráno. Zrovna jsem tlačil motorku z kůlny. Volá na mě Bursíkův kluk, byl se u pastejříka, leží váš dědeček. Šel jsem s ním, tatínek tam ležel na kamenech, košík s houbama měl vedle sebe. Bože. Večer předtím nic, byli u nás Jánovi, hráli jsme kostky. Děda si na nic nestěžoval, že by ho něco bolelo nebo... Tak najednou, z ničeho nic. Tak najednou. A co to má na hlavě? Takovou malou ranku. Doktor se nás ptal, jaký měl tlak, jestli netrpěl na závratě nebo jestli neměl infarkt. Bez snídaně, to se nedivím, že se mu chudákovi udělalo špatně. Tam bych sebou sek i já. To byste musela znát, ty šutry, je to mokrý a mechovatý. Tak vidíš, koncentrák si přežila teď. Taková malá ranka. Tenkrát mu bylo 52. Kdybyste mě poslechli a nebyli jste sem stěhovali,
mohl být ještě živ. Vždyť to se mohlo stát kdekoliv, maminko, třeba u vás na dvorku. Doktor říkal, že to asi byla mrtvice. Já tě tak hrozně mám. Já jsem se bála, co nám řekneš. Co by si se bála? Prosím tě, vy za to nemůžete. Pojď, prosím tě. Pozdravuje tě Maška. Darmo moc si chtěla taky jet, ale já jsem jí to zakázala. Co by jezdila, když je po svým měsíci? Ještě bych si vyčítala, kdyby se jí něco stalo. Frantíka měla nedávno ve špitále se středním uchem. Taky k němu nikoho nemá. A kmotr taky nemohl. Chystají pro Ježku svatbu. V sobotu to mají u nás a v neděli v Brně. I věnce jsem vzal 2. Jenom jsme nevěděli, kolikrát parte. Bude stačit 30. Pojď dál, já ti dám hned peníze. To je maminka. Přijmou se stres. Já jsem Jánová. Děkuji vám, posaďte se. Tady byly ještě včera 200. Jsi včera už jednu bral. Počkej. To máš. Ale máme. Vem si. Co stojíš, pojď dál. Zbytečně vám to našlapu. Pojď aspoň na chvilku. To jste hodný, že se tak staráte. Milošku, sklenky. Prosím vás, berte si. Nejsou čerství. Zrovna jsem doma nic neměla, když přišel ten nešťastný telegram. To jsou pagáče, víte. Tady je ženské ani neumějí, měla by si napsat recept. Vy jste se přestěhovali taky z Moravy. Ale ne, pracoval jsem tam po válce v Ostravě. Kdo ví, co nás ještě čeká. Třeba horší smrt, než měl on. Tak vidíš, tatínku. Říká se, že kdo jednou uteče smrti, je pak dlouho živ. Není to pravda. Já jsem vždycky myslela, že pochováš ty mě. Běhat někde po kamení, to ti bylo zapotřebí. Nám dvěma přece už stačilo tak málo, to jsi nevěděl. Kolikrát v noci já jsem se lekla, jestli ještě dejcháš. Ty jsi vždycky tak tiše spal.
že jsem se až někdy bála, že už ani nejsi. Potěš vás Pán Bůh, paní. Sama jsem zůstala, jako když do mě hrom uhodí. Ještě pár dní předtím jsem ho potkala, šel na poštu do Kaslíku s dopisem. Takovej veselý, byl zdravý. Já vím nejlíp, jak vám je. Sama jsem to zažila 2krát, já mám z toho nervy nad ranc. Kdy pak je pohřeb? Zítra ve 4. Já přijdu, to víte, že přijdu. Znala jsem ho teda jenom těch pár dní, ale řeknu vám, moc hodný člověk to byl, na každýho se zasmál, s každým promluvil. A jak se mu tady líbilo, říkat, kde pak u nás na Moravě, tam je to samý Listnáč. Tady jsou lesy, lázeň na nervy. Potěš vás Pán Bůh, paní. Nepouštěj sem nikoho, prosím tě, ať sem nikdo nechodí, víš, jak to myslím. Odpočinutí věčné dejš ti, Pane. Světlo věčné ať ti svítí. Ať odpočíváš ve svatém pokoji. Amen. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Zeď i dcera jsou ještě v práci. Vy jste jejich maminka, co? Paní Jana Ano. Kopečková, Ano, co pak chcete? vám tady 17. září zemřel manžel, že? Ano, pojďte dál. Prosím vás, paní, když jste sem přijala, našla jste všechny manželovy věci v pořádku? Nic nechybělo? No, to by líp věděl zeď. Přijďte, až bude doma. My jsme s Milošem mluvili už včera. Váš zeď říká, že ne, že sebou v lese ani nic neměl. Že by mi nic neřekl, to se mi nechce věřit. Pamatujete si, co si sebou přivezl? No pravda, že se pamatuju. Jestli chcete, pojďte se podívat. No, Já to prosím tam vás. mám v kofru, já vám to ukážu. Pojďte. Jezdil jsem často? Ne. Ahoj, Je to poprvé. Kati. To je prýma, že tu máš babičku, co? Tady jsou doklady, Katko, neobtěžuj pána. Chodí s naším Péťou do školky. A spořitelné knížky jsou u mě. Jak dlouho tu bydlí vaše dcera? Ona? Počkejte, na podzim se stěhovali. No jo, sakra, tak to už budou 3 roky. No jak to, že tu byl poprvně až teď? Ale trochu jsme se s mladejma pohněvali. No nechtěli jsme, aby se sem stěhovali. U nás se říká, že jsou tu všelijaký lidi. Ale paní, no tak. Pojďte dál. Pojďte. A jaká dálka to sem je. Když člověk pomalu umře, než sem dojede. Ale jděte. Rychlíkem jste tady za chvilku v pohodlí a v teple. A co tam vlastně hledáte? A už jste se s mladými usmířili. No zlobte se na vlastní děti. Takže žádné spory anebo hádky v poslední době v rodině nebyly, A co? proč bychom se měli hádat? Já vyjdu s každým po dobrodky.
Na křik to mě neužije. A proč to chcete vědět? Máte na knížkách dost peněz. No a to je něco špatného? Co pak jsme nějací hajdaláci, aby jsme si neušetřili k stáru nějakou korunu? Ale ne. Mě jenom zajímá, proč si je bral sebou. Ale kdyby se mu natrefilo koupit tu někde domek, no. Proč to chcete vědět? Ale ne. Já jsem říkal, že jsou vaši slušná rodina. Váš muž byl za okupace vězněn? A byl chudák. Byl. Nejdřív v Brně. A potom v Grossrosen. A za co? A za co? Za dobrotu. Kdyby byl to chlapa vyhodil, nikdy by se to nebylo stalo, nikdy by ho nechytili. On byl totiž opatrný. Převáděl přes hranice jen ty lidi, který mu doporučili železničáře, ale tenhle neřád přišel v noci sám a rovnou do stavení. Naříkal, že ho pronásleduje gestapo, tak můj se nad ním slitoval. Šel s ním, no, vidíte, vrátil se mi až po válce a z koncentráku. Vemte si. Děkuju. Jaký byl v poslední době jeho zdravotní stav? 48 kilo, pane. Měl, když se mi vrátil, ale já ho zvíhla nahoru. Všechny slepice na to padly. Ale ne, já myslím teď, než jel sem. Nebyl nějaký zesláblý nebo nemocný? No to víte, že nebyl, no. Co pak bych ho pustila na cestu, kdyby mu nebylo dobře? Pak, vemte si taky. Děkuju. Ožních dělal ty taky, no, dělal ještě v družstvu. Psal vám odtud? Ne, to nepsal. Napsaný on nebyl. To teda nikdy ne. Lístky k Vánocům a tak, to byla vždycky moje práce, ale lístek, že se ve zdraví vrátil, když jsem dojel, to mi teda poslal, to jo. Nevíte náhodou, s kým se tady stýkal? Myslím, mimo vaši rodinu. Tak jak bych to mohla vědět, kdy tady nikoho neznám. No, na pohřeb přijelo hodně lidí, to je pravda, přišli z okolí, no ale to jistě kvůli mladým. Byť na mě, pane, tak ho převezu domů, kde pak, a nenechám ho tady. Proč se pořád vyptáváte, co pak chcete vědět? Víte, mám tady lékařskou zprávu o úmrtí. Prosím, podívejte se. Já bych na to neviděla. Musela bych mít brýle. Víte, kdyby zemřel v nemocnici anebo doma a po delší nemoci, nebyl by tady otazník. Padl na ostrý kámen, prudce padl. Snídaní mu nedali, to je to hlavní. Kdyby si byl vzal aspoň kousek chleba, ale kde pak. A já mu pořád říkala vždycky, táto, nebuď na to jídlo tak nedbalej, no, ne? Tak vy jste tedy přesvědčena, že se mu udělalo špatně, ano? No, já pak bych to mohla vědět. Já tam přece nebyla, naši taky ne, byl tam sám chudák, naši už spali. Kolikže mu bylo, 70? Jo, obosena. No, kdybyste si dodatečně vzpomněla na nějakou zvláštní okolnost, tak stačí, abyste upozornila tady soudruha. Jasně. Děkuji vám. Bydlím hned vedle konzumu. Dobře. No tak se na nás nezlobte, že jsme vás vyrušili od práce. Víte, já bych nerad, abyste si celou tu záležitost brala nějak moc do hlavy. No to víte, nám se taky občas stane, že třeba za něčím jdeme a nakonec se ukáže, že to byl omyl. No, jedině tak. Kdo pak bych proti němu mohl něco mít? No, tak- Nikomu nepřekážel. Kdybyste cokoliv potřebovala, tak tady soudruh mi všechno vyřídí. Tak nashledanou. Nashledanou. Bohem. Jak to, že nejsi v práci? Zapomněl jsem úkoláky. Neviděla jste je někde? Ne, neviděla, já ani nevím, co to je. Proč se mi neřekl, že za tebou přišli? Co mě máš tady? Co si to za člověka? A co to za náturu? A co tady hledáš teď jako duch? Všecko se člověk musí dovědět od cizej. Ahoj, Miloši. Ahoj. Prosím vás, aspoň před nima. Jen mi řekni, co tady chtěli, co myslíš, co se jim nezdá?
Kvůli pojišťovně. Si vám budou muset dát nový výměr na penzi. Ale že se ptali na takové věci, to bys měl slyšet. No to jsem blázen. Kdo je tam dal? Ne, Milošku, já to vidím poprvé na mou duši, já to neměla v rukou. Oni si asi mysleli, že tatínka někdo okrad, víš? Mě se neptejte, jak já to mám vědět. No i do papíru se koukali. Co se sakra divíte? U nás si ženská v práci opařila palec a měla jste to vidět. 3krát přijeli. Co 3krát? 5krát? Jestli to byla nešťastná náhoda, jestli si to neudělal, jestli to neudělal někdo jiný, jestli to udělala si sama, no. No do všeho se koukali. Najednou přijdou cizí lidi, najednou. Člověk se ještě z jednoho nespamatuje, už jsou tady zase SNBáci. Já nevím, ale teď se teď ještě k tomu, ke všemu po tatínkovi pořád zdá, pořád to slyším mluvit. Ale ne jako teď, víš, jako za mladá. Aničko mě říká, že tou naší holkou o tom nechci mluvit. Ona si všecko moc bere, je to taková papíra. Babi, prosím vás, ale vážně. Neříkejte před nikým, že tady byli vyšetřovat. Jakom bych to říkala, prosím tě, chlapčery, tady nikoho neznám. Bejt pomím, tak se spakuju a odjedu domů. Víš, kdyby mě nebylo líto Jany, že je tak na všecko sama, tak se spakuju a neuvidíš mě do večera, to ti říkám. A dědečka dám vykopat a odvezu ho taky. No, my přece, když jsme v kuchyni a máme puštěnou televizi, tak neslyšíme, kdyby někdo venku skákal po roletě. 28. Herbo, ty to kalíš teda. Vezměte si pagáčku, už vám je nesu. Ale musíte si vzít ze zvrchu, jsou čerství, ale ty spodní se mě trochu připálily. Tady je sůl. Potřebovala bych dostat přes ruce, jsem teď taková nešikovná. Proč, když vypadají báječně? Ale tak, teď se mi nic nedaří, celý den plech byl na úhel. Děkuji. A on vám byl na mě ještě drzej. Tak jsem mu řekla, víte co, seberte si tu schránku, pověste si ji na výbor nebo na hasičárnu. Náhodou jsou výborný, babi. No, to jsem ráda. A čaj, víte, čaj nebo kafe. A vy radši kafe. Co? Tak uděláme kafe. Babi, pojďte si s náma zahrát. Padej, Koko. No, mami, sedni si, já na ní Ne, postavím. ne, jen si sedněte, dokud jsem tady, tak vám snad posloužím, ne? Bez tak si jak připadlá popel. Když jste bydleli u nás, to si měla jinou barvu. To se nedivte, člověk má za celý den zlobení v krámě dost a tě přijdou otravovat SNBáci. Co pak se stalo? Ale nic. Chuligáni rozbili poštovní schránku, no. Vidíte. Ničemu to nedá pokoj. U nás byli taky dneska SNBáci. Kvůli čemu? Ale nic, kvůli dědovi nějaký nacionále, no znáš to. Kde pak? Chtěli vědět, jestli tatínka někdo neukradl, tak je to. A proč jste mi to neřekli? Kdybyste mě poslechli a nebyli jste se stěhovali sem, tak se to nemuselo stát. Dostal jsem tady slušný místo a domek. No. Vy se ženete mezi cizí lidi. Já jsem stará, ale poradit si nechám. Koho tu znáte? My si nestěžujeme. No, že byste si pomohli, to se nedá tvrdit. Můj je zrovna takovej. Mohli jsme do města, být s ústředním topením a on že se tu narodil, no. Co z toho má? Starousedlý. Je, Domov je domov. babi, pojďte si s námi zahrát. Domov je domov, paní. To já znám. Třeba škaredý, já vím, co je to zvyk. Domov je tam, kde se člověku vede dobře. To je moje řeč. Kde má člověk chleba, tam si zvykne. Babi, pojďte, můžete 3krát. Dejte pokoj, abych vám to jenom kazila. Ale mami, nemůžeš nic zkazit. Tatínek se to taky hned naučil. Pane, jak to s náma mastí? No, Chudáček. fakt? No tak to aspoň zkuste. Ne, pak já si sednu vedle, abych vám nepřekážela. Ale mami, co pořád máš? Řekni, ať hraje. Co pak jí to neříká? Babi. Takhle ručičky, takhle. Takhle, zavřni. Staňte si k tomu hezky. Ještě nic. Klid, teď. Kvedli. Hup. No prosím, 3 jedničky. No, mami, ty uděláš pokrm jednička. Dobrý, mami. Tak napiš 3, jo. Vemte si. A teď Jeste. teď 4.
A není tady bestie ještě jednou. Sakra, kdo pak si to na tebe myslí, že by ten zubař? Jaký zubař? No mě to bylo hned divný, že vyhrávám. No, ty můžeš mlčet, víš, co přišla do statku ta Jožina, holíš se obden. Babi, Jožina, to je kus. No, včera ji vezl na motorce. No takhle. Na hlouposti to vás teda člověk užije. Hej, Kdyby bylo po mým, já bych vzala mokrou handru a celá Jožina by táhla. Náš tatínek, co byl živ, na žádnou se mi nepodíval. Ale podíval, jenom že to dělal šikovně. To neříkej. To nesmí říkat, takový věci. On nelhal. Tatínek nikdy nelhal, pamatuj si. Ještě z koncentráku mi napsal, maminko, ať jsem byl, jaký jsem byl, za jinou jsem ti nikdy nešel, mi napsal. Jiný darevný chlapi, co by se jich ženská ráda zbavila, ti si žijou. A on musel chudák sám v lese. Bez snídaně. Mně by se taky udělalo špatně, kdybych měla jíst ty vaše blafy. Jseš přece vůl. Vždyť jsem nic neřekl, co jsem řekl? Proč pořád mluvíš o tatínkovi? Víš, že začne hned brečet. Tak si aspoň jdi omluvit. proč si tu nerozsvítíte, babi? Pro mě je škoda elektriky a já se pod mě nebojím. Babi, Miloš to tak nemyslel. No, něco si usmyslí a musí být po jeho. Ne, vždycky o vás krásně mluví. Řekněte, bylo jim u mě zle. Navařila jsem jim, vyprala, přišli k hotovýmu. No je, to bych taky bral. No, vy jste rozumnej a milej člověk, pane Jan. Co byste mi radil, přestěhovat se k ním? Proč ne? Ačkoliv mezi lidi potom přijde ledacos. No, leda bych si tu koupila domek, abych byla ve svém. Co, 32 000 za mokrou barabiznu? Taky je milý to vyhodit peněz, teď když tatínek není 32 000. Říkáte, to se tu tak draho prodává. No to víte, lidi to tu zabrali jako konfiskáty a teď nevědí, co za to chtít. Mě už nic netěší, co tatínek není. Kdo mě poradí? Zeď? Ten přece nepromluví, ten mi nic neřekne, jako s tím vyšetřováním. Třeba vás nechtěl rozčilovat. No, kdyby kváknul, že byli za SNBáci, no, tak se zavřu přece, nepustím je do chalupy. Prosím vás, a co po vás vlastně chtěli? A víte, že nevím, já jsem byla tak zdupačená. Ale na něco se vás přece museli ptát. No ptali, kdo pak se v nich vyzná, jestli se nic nestratilo, kde byl tatínek za Němců, jestli byl zavřený, koho tu znal. A ještě teď mi z toho brní hlava. Co si to tady špitáte? Paní, vy dej pokoj. Pojďte, mami. Ale nechci. A máte kafe na A stole? já nechci kafe. No, pojďte. A vůbec u vás nespím. Co jsem tady, nechci kafe. Kulikání. Co pak jste tady dělali vy dvě? No, to víte, jako dvě ženský o samotě nadáváme na ty naše chlapy. Vy si můžete stěžovat, paní, vy určitě. A nevěřte tomu, když je mužský zas moc velký dobrák, tak to taky k ničemu nevede. Neozve se, nedupne si. No, jako můj tatínek. Vymetou s ním kde co nejhoršího. Paní, nestěžujte si, já jsem se na toho mýho kolikrát rozkříkala. Jiný chlapi za války pašovali jídlo a cigarety a stavěli si za to baráky a ten můj převáděl lidi. Halíř v životě, od nikoho nevzal, nepak a já jsem jim ještě vařila. A scháněla jsem jim šaty na cestu a teď je mi líto, že jsem mu to někdy vyčítal. No, mami, no to... O 200 ho vzali při minulý výplatě. Já na jeho místě bych udělala cirkus, on se bojí. No. Když tatínka zavřeli, ostala jsem baráku sama. 2 děti na krku a nikde ani halíře. A řepa a brambory v zemi, to bylo nadělení. To byly starosti, to jste měli vidět, jak mi šla hlava kolem. Ještě tí, že my žádný děti nemáme. Pak mu budou do smrti vyčítat, že musel do Wehrmachtu. Druhý tam byli taky, jak se jim vede. Ale tak zle nám zase není. Je, babi, nemáte horečku. Já nevím proč. No, že máte takovou žízeň, poslyšte, nepijte Žízeň na mám? cukrovku. To nevím. Moje máma ji měla, to je strašně záludná nemoc. Jaký to má příznaky? Právě.
žízeň, zapomněklý od závratě. Jejda, to všechno mám. Ještě něco v sugeru, člověče. Prosím tě, to kdybych já byla tak zdravá jak maminka. Co hledáš, mami? Papír, Papír. napsaní, pust. Kdyby to nepočkalo do zítřka, já bych Ne, vám ráno nepočkalo. přines něco pořádného. Ne, taky byste mohli Mařce napsat. Aspoň za ořechy byste se jí mohli poděkovat. A když si něco umí? Nevemte jindy, ne. Ale seďte, prosím, který tě čas. No. Tady není žádný ingoust. Ještě něco? A 50, 70 a lířovou známku nemáš? Ještě něco? Já Mařce napíšu, že nás kvůli tatínkovi vyšetřovali. Je to taky dcéra, má právo vědět, co se tady děje. Ne, já jsem před dětma nikdy žádný tajnosti neměla. No proč by to Mařka neměla vědět? Co pak jsme tatínka zabili, nebo co? Prosím tě. Že ty taky všecko zveličuješ, uvidíš Esenbáčka a už si celý vedle. No, Sláva, tak co zase chcete? Podložku, řádky by mě lezly k jedné straně. Je sakra nechte les! Domluvíš s maminkou. No, hezky. Cizí, aby tě učil slušnosti. Přece ji nemůžeš brát vážně. Tobě se to řekne. Ještě, ty jsi to taky slyšel? To jsem měl slyšet. Venku někdo chodí. Dejte pokoj. Ne, na mou duši, Co choď. máš vyvádět? Ne, já něco viděla. Nejdřív za oknem a potom tady. Mami, neblázněte. Tady kolem domu. Někdo hledá. Ne, já ho viděla. Když ti to říkám, tam někdo je, určitě. Kruci, fix. Nechutám. Která z vás dala pod schody tu vanu? Já nevím. Já vás jednou s tou vaší dešťovou Já vodou ne, vyrazím v obě, já mám mami, duši, prosím vás, já musím v 5 hodin vstávat, neblázněte, já tady nemůžu strašit po baráku. Mně je špatně. Mně je špatně. Mně je špatně. Já nemůžu dobře dýchat. Jano,
Počkejte, já zavolám Janu. Nechy, prosím. Nemám dojet po doktora. Ne, co by si chodili? No, Teď tak už když je vám pozdě. špatně. Ne, počkej, už je to lepší, to bylo leknutí, prosím tě, pojď sem. To bylo Vám leknutí. se něco zdálo, Ne, že? já jsem to viděla. Pojď, já ti to ukážu. Podívej se, tamhle za oknem. Tam někdo stál a hejbalo se to tam. Na mou duši. Mami, a teď je to ta naše křivá Ruška, tý jsem se sám jednou lek. A kde mám dopis? Dopis, kde je ten dopis? Miloši, kde mám dopis? Pojď sem, dopis! Tady, to psaní, co jsem vzala Mašce, tady ležel na stole a je pryč. Tak si ho ráno najdete, máte na to celý den. Ne na mou duši, Miloši, tady. Tady se tady člověk nevyspí, to budu radši docela na statku. Tady jsem ho měla. Stojí za to, tohle. Někdo ho ukradl, říkám ti, tady ležel. Tady ležel na mou duši a je pryč, tak kam se to podělo? A pak maminka, koza odešla, ale předtím povídá kozlátkům, kozlátka, zavřete se a nikomu neotvírejte. Ale všecko slyšel vlk. Schoval se dole do kůlny a čekal. A taky práce, co to dělají za nitě, pořád se to uzluje. Taky. Povídej dál. No, a tak potom vlk přišel i hned k chaloupce, kde bydlela kozlátka, a povídá, kozlátka, otevřete, já jsem vaše maminka. A kozlátka byli chytrý, povídají, kde pak, ty nejsi naše maminka má hlásek jako paní mámin vlásek. Mladí ještě nejsou doma, to já vím. Já jsem se moc rozmýšlela, jestli mám za vámi jít. Myslela jsem, že se přihlásíte sama. A proč jste myslela? O čem? No... Katko, holčičko, pojď na chvilku vedle. Víš, my si chceme s babičkou trošičku popovídat. Co dítě neví, neřekne. No, tak já mám kupce 2. Tak, abyste nebyla překvapená, až se dohodnu s někým jiným. Jaký kupce, paní? No, na ten barák. Ale nedělej, to se já nemám ráda, když se někdo dělá. Chcete, nechcete, na rovinu, přišla jsem, zase půjdu. Já opravdu nevím, o čem mluvíte. 25 000 u notáře, 7 na ruku, 32 dohromady. Váš muž vám přece o tom psal. Ne, nepsal. Jen co nevymlouvejte, já jsem sama to psaní viděla, potkala jsem ho dnes 2 psaní na počtu, jedno mě ukázala, povídá, tohle píšu naší mámě, do týdna vám dám vědět. Žádný psaní jsem nedostala, paní. Ale proč by mě to povídal? Vždyť já jsem sama ten dopis viděla. Nic mě nedošlo, kdy to bylo? Že by se ztratilo? Ježišmarja, tenkrát prej zrovna chulikáni vybrali kaslík, jo? Ale kde pak? Žádný psaní jsem nedostala. Paní, chuligáni, na někoho to svalit museli, paní. Tak já vám jdu, takhle je to pár dní v noci v 11:30 od kamarádky. A vidím u té zdi, jak je ten kaslík chlapa.
Myslela jsem, že tam je jako za potřebou, tak po něm to se ví, moc nekoukám, ale žádný chuligáni, dospělý chlap to byl. Ani mladý mi neříkali, že by chtěl můj muž od vás koupit domek. Takovou věc by mi snad řekli, ne? Ale co by vám povídali, teď mu to rozmlouvali, že prej by koupil mokrou barabiznu. A tady je všude vrchní voda, oni nemají mokrý zdi, co? To by se mi nezmínili, no, to se mi nechce věřit. Oni jsou mladí, chytrý. Ty by nejradši, abyste všecko nastrkali do jejich baráku a pro sebe si nenechali nic. A já bych vám přenechala ložnici pěknou, zánovní, tvrdý dřevo, žádnej takovýhle červotoč. Čemu by mě byl barák, paní, když jsem teďko sama, prosím, a co pak potřebuju? Pár metrů hlíny. No, na vašem místě bych s mladýma dohromady nebyla. Ono to není jenom tak samo sebou, že se váš pán tak najednou zminul. Co tím myslíte? No, to, co povídám, on mladý není žádný terno, moc si pak vydělá 14 stovek, mladá má v obchodě 8. To si moc vyskakovat nemůžou. Vždyť jsou ještě dlužní Jánovi, zač myslíte, že si to tady zrichtovali? Jo, a taky on byl tajný na Národním výboru se ptát, jak se s vaším pánem pořádali. Jak se můžete opovážit mluvit takhle o mých dětech? Já vás neznám, paní, a nevěřím ani slova z toho, co říkáte. Tak ne, se zeptejte Jiry, kdo u toho byl, aha? Pat na kámen, taky ho mohl napřed někdo praštit. Podívejte se, paní, já to s vámi myslím jenom dobře. 35 za takovej baráček a za takovou zahrádku. Seberte se a jděte, prosím vás, jděte. Pomlouvat mi rodinu nebudete. Já nejlíp vím, jakou mám dceru, jaký mám zetě. Vědět, starou holubku klep, vlastní syn pro 5 stovek. Já to s vámi myslím. Jděte už, prosím vás, jděte. Jo, a nerada bych, aby se o to povídalo, nerada bych, aby si někdy na mě mladí počkali. To jste vy, děti? No jiné. Ne. Prosím vás, proč se tady zamykáte? No tak. Jak jste se měli celý den, co, děti? Bylo hodně lidí v obchodě? Ano, bylo. Kdy Katka? Vedle, spokojně. Ty máš hlad, viď? Já ti udělám vajíčka, chceš? Nebo amoletu bych ti mohla udělat, palačinku. Mně stačí kus chleba. No ne, jestli řekni, večeře hned tak nebude. Děti, už jsem vám chtěla dávno něco říct. Tady mám nějaké peníze, vy byste je mohli jistě potřebovat, no tak si je vemte. Si je nechte. No víte, co se může stát? Penzi tak velkou nemáte. A ty se na mě zlobíš, Miloši? Proč bych se zlobil? No jo,
Radši si to vezmi, ještě by Mařka řekla, že jsme to od tebe vylákali. No, jak chcete. Já měla dobrou vůli. Tady jsou. Kdybyste potřebovali, stačí povědět. Rozumíš jí? Já teda ne. Ty jsi trouba. Mohli jsme Jánovi splatit ten dluh. A Jan počká, to by stálo za ty řeči. No, ona to myslela náhodou upřímně, víš, to jí zase křivdí. Já jí křivdím. Každý jiný by s ní dávno vymlazl dveře, jenom já jsem takový vůl, že si nechám všecko líbit. Proč si myslíš, že jsem šel do pohraničí? Měl jsem až pocať řečí, co nám všecko dává, že nás vlastně živí. Ale moc si to bereš. No, mám taky svoji hrdost. Mě je jí líto, ale řeknu ti, že kdyby zítra chtěla vody, tak bych ji nedržel. Tvá matka není o nic lepší. Nech moji matku na pokoji, ta aspoň takhle nevyvádí. Co pak, děti? Vy se hněváte? To by mě bylo líto. Všecko se dá vyřídit po dobrém. Kam jdeš? Pro Katku. Prosím tě, nech toho jídla. Už se ani nemůžeš dočkat. Honem musíš něco sníst. Všecko děláte kvapem. Umřete a nebudete ani vědět, že jste žili. Dneska to jinak nejde, když chceš něco mít. Peníze nejsou všecko. To říkáš teď, ale jindy? A jak to, že už nemáte televizor? A kdy pak mě svezete autem? Vy neumíte šetřit, neumíte hospodařit, to my s tatínkem, my jsme ta Jano, vy jste věděli, že tatínek chtěl koupit od Kotkovi ten dům? Ale nechtěl. To jenom ona pořád za ním běhala. Kouká se baráku zbavit, aby mohla do Plzně. Má prý tam nějakýho vdovce, nebo co? Nelži, proč mi lžeš? Říkal výslovně 32 000. Kdo? No, ten pan Jan. Ale jsme o penězích nikdy nemluvili, já to slyším poprvé. No. A 32 000? Patrně tatínek věřil víc panu Jánovi než vám. Ale prosím tě, máme s ním mluvil jednou a jestli s ním promluvil 5 slov, tak to už je moc. A jsme hráli ty kostky a on se najednou z ničeho nic zvedl a šel vedle do pokoje. Co pak, oni k vám ti Jánovi nechodili? Prosím tě, ti říkám. V sobotu se vrátili z dovolené, v neděli večer jsme tady seděli, hráli ty kostky, no a ve středu ráno tatínek už umřel. Poslouchej, kdy ty jsi mluvila s Kotkovou? Mami, mně je jedno, s kým se stýkáš, víš? Ale tahle Rebeka nadělala tolik pekla, že ji v baráku nechci vidět. Vlastní děti s ní nemohly vydržet. Ze statku ji vyhodili, protože kradla. A na Miloše má stek, že se jí nezastal. A ten pan Jan tu Kotkovou nezná? Špatné tušení, sny a pocity, to může být podnět pro psychiatra, ale ne pro nás. Dozvěděla jste se, že váš muž psal 2 dopisy. Jeden vám a druhý nevíte komu. A to je všecko. Může vám to aspoň někdo dokázat? Nemůžu tu osobu jmenovat, aby neměla oplétačky. A kvůli tomu jste mě volala? Podívejte, vy mi nerozumíte. Můj muž psal 2 dopisy. Pane, nesl na poštu 2 dopisy. Jeden byl pro mě a druhý... Aha, no a pro koho byl ten druhý? To mě nevysvětlíte. Třeba kamarádovi k svátku, ne? A kterýmu? To bych musela vědět. Počkejte. A pak říkáte, že se ztratil dopis vám.
To vám vysvětlím, hlejte. Vedle seděli naši a Jánovi a hráli v kostky. A já jsem, pojďte sem, já jsem tady u stolu psala dopis dceři, jako Mařce, víte? A přitom jsem pořád měla takový nepěkný tušení, takový zvláštní pocit, jako kdyby se odněkud na mě někdo díval. Takový nepříjemný šimrání, jako bych měla vlas za límcem, znáte to? No to přece musíte znát. Přitom mi to táhlo, abych se podívala z okna. Zase vám řeknu, že jsem měla strach podívat se ven. Ale nemyslete si, pane, že jsem nějaká měkota, kde pak? To u nás doma, když mě ujede autobus, to jdu klidně domů, polma v noci a kolem hřbitova, jejda, a jak si to štráduju, vůbec se nebojím. Já si říkám, mrtvých se neboj, živých se boj, mrtví neublíží, ale živí. No, zavolala jste dceru? Kdy? No tenkrát v noci. A to jsem jí měla budit? Předtím jste říkala, že hráli vedle karty. Ale kostky, pane, kostky, ne karty. A to bylo předtím, potom už spali. A kolik tak asi bylo hodin? A víte, že nevím, potom vám říkám, že začaly ty kroky. Tady, takhle to šlo, takhle. Nejdřív jako kolem dvora, až pak sem, ťáp, jako by tu někdo chodil v gumovkách. Slyšel to kromě vás ještě někdo? No, slyšel a neslyšel. Slyšel, zeď. On se totiž taky probudil, ale on myslel, že se probudil, protože má žízeň, nepak. Jenomže on se taky probudil a potom to zaspal. Nevěděl, proč se probudil. Víte, to já znám, mě nebude nikdo nic povídat. Já jsem jednou spala a teď se probudím a drsnu takhle do táty a říkám, táto, koukej, stávej, na dvoře něco bouchlo, tam už určitě něco spadlo, mu říkám. Přišel jsem zeď za vámi? Ne, teď vám říkám, že pil venku vodu. A co ten dopis? No ten jsem měla tady na stole a když jsem se vrátila, tak byl pryč. Odkud jste se vrátila? Ale on se šel Miloš podívat, jestli tam někdo není. No a byl tam někdo? Byl, jenomže on ho neviděl. On se praštil do šimpanzu a tak se vrátil a nadával. On zakop chudák o vanku. To jsou taky tady divný způsoby. To jak dřív slyšel, stavět vanku a chytat dešťovku hned u dveří. Kde pak to u nás, když prší, tak se dává vanka na dvůr, klidně, aby nebylo z ulice nic vidět. Z ulice musí přece barák vypadat jako malovaný a žádná ta jich břidla. Teď je to ošklivý, šedivý, kde pak na střechu patří krásný červený tašky. Je to ještě pro oči a netíží to tolik krov. Říkám, nemám pravdu. Ale ten dopis jste už pak nenašla, že ne? No nenašla. Ukradli mi ho, tady byl, ukradli. Podívejte, paní, já jsem mladší a kolikrát obrátím kvartír vzhůru nohama kvůli tužce, kterou mám v kapse. A kde pak ten tady byl, ukradli ho, říkám vám, ukradli byl. Nedala jste dopis náhodou třeba dceři, aby vám ho odeslala? Ježiš, co pak jsem blázen, abych nevěděla, co dělám. Počkejte. Dobrý den, babi, už jsem myslel, že nejste doma. Natočil jsem si u vás vodu do chladiče. Ale vy se ani nemusíte ptát. Babičko, prosím vás, nemáte náhodou doma zápalky? No počkejte. Nebo kamínek pro zapalovače, kdyby měl mít. Já vám dám. Tady máte. Nechte si celou Děkuji vám. krabičku. Děkuju. No a večer si zahrajeme v kostky. Ale o peníze, babi, aby jsme měli na pivo. Nashledanou. To byl? Náš dobrý známý, moc hodný člověk. Podívejte, paní, já potřebuju něco konkrétního. Víte, tohle, co jste mi vykládala, nezlobte se, ale nikam nevede. Vy máte zlé tušení, vy máte pocit, no dobrá, ale co s tím? Vy jste říkala, abych pro vás poslala, kdyby se mi něco nezdálo. Ovšem, když budete mít něco konkrétního, něco, co by se dalo dokázat nebo dosvědčit, víte, ale vy jste si začala dávat do souvislosti věci, které zřejmě k sobě nepatří a mermomocí budujete nějaké podezření, které nikam nevede. No a zatím to vypadá, že váš manžel zemřel nešťastnou náhodou. No tak nezlobte se, že jste vážil zbytečně cestu. Proč bych se měl zlobit? Je to moje povinnost, No děkuji, ne? kolik jsem dlužná. Ale no, nic, No nic, ne, je to moje počkejte, povinnost. Vy No, jste měl se mnou výdaje. Ne. Máte děti, aspoň trochu ořechů. Ani vás to nesmí napadnout. Ne, počkejte, vajíčka. Ne, Mám nashledanou. čerstvý, mám Já si samozřejmě všecko ověřím, co jste mi říkala a dám vám zprávu, tak nashledanou. Jo? No nashledanou, když nic nechcete.
Chudák divná, už jí to nemyslí. Mladí nevědí, co si s ní počít, tak jsem jim poradila, aby jí dali vyšetřit. Přihlásili jste se na zájezd? Dneska byl poslední den. No, přihlásil, ale ještě jsem to nezaplatil. Na co myslíš, člověče? Prosím tě, dáš mě 5 korun na den a chceš, abych z toho zaplatil 30, jo? Jak to mám dělat, nevíš? Vašák se nezblázní, zaplatíte to jindy. A nechcete půjčit? No ne, to my máme, jenom on dělá. Tak chudák. haš. Kolik? Ukaž. Ale hned si to schovejte. Abyste si nemuseli půjčovat od cizích. Já nemám ráda lidi, kteří jsou do očí tak a za zády jinak. Já mám náhodou všechno v hlavě v pořádku, jen kdyby to měl každý. Já si moc dobře pamatuju všecko. Mně by se líp žilo, kdybych si všechno nepamatovala. Mami, co jsem vám zase udělal? Ty nic, Milošku, ty nic, ne. Tobě to taky neříkám. Mami, ty jsi komik. Hele, nezdržuj, ať můžem hrát. Hrát, pořád byste si jen hráli. Co pak jste děti? Nekoukáte napravo ani nalevo, jenom když si můžete dřepnout ke stolu a házet kostky. A kdo mě dal najednou tamhle do šuplíku ten dopis? No, to už mi asi nevysvětlíte. Prosím vás, teď už sama nevíte, kam co dáte. Kdo si myslíte, že je zvědavý na vaše psaní masce? Ten, komu by se hodilo, aby si lidi o mě mysleli, že patřím do blázince. No když budete takhle pokračovat, tak si to začnu myslet taky. Kolik si mu dlužen, že se ho tak zastáváš? Komu? Co to sem pletete? Nechci, aby jsem chodil. No přece okolní. Točíte. Je to zlý člověk. Co jste si to zase vymyslela? Dědeček ho viděl jednou a za 2 dny nežil. A mě je povědomej. Přestaňte, mami, jak můžete... Víte, že by vás mohl žalovat pro urážku na cti? A žaluje, když má dobrý Co svědomí. vás to zas napadlo? Co dělal za války? Co dělal, když byl u toho Wehrmachtu? Mami, ale ani se nevopovažte. Co jestli je to on, ten udavač? Viděla jste vůbec toho člověka? Viděla. Otvírala jsem mu tenkrát No, dveře. jak dlouho jste ho viděla? Chvilku. A bylo zatemnění. Jaký měl vlasy? Pamatujete si vůbec jeho obličej? No, dědeček by si ho byl chudák pamatoval. Mluvil s ním, šel s ním a naletěl. Dědeček možná, ale vy prosím vás, neblázněte, když bychom se odsaď museli vystěhovat, když by si po nás lidi ukazovali prstem, že jsme udavači, to přece nejde našknout člověka pro nic za nic. A on může o mě říkat, že mě máte dát zavřít do blázince. Jestli to řekl, tak to nemyslel špatně. Však já si zastán najdu, když ty mě nevěříš. Tak jestli chcete dělat rodině ostudu a hanbu, tak dělejte. Já svoje řeknu taky. Emile, prosím tě, nezlob se na mě. Já vím, že se určitě naštveš, ale kdybys mohl ty naší bábě říct, že jsi byl za války. Ona už si začíná vymýšlet a ona je všeho schopná. Teda tohle bych od tebe nejmíň čekal. Každý tady přece ví, že se musel narukovat do Wehrmachtu, to přece není žádná tajnost. Babička povídá, dědo, to nám někdo určitě krade ze střechy perníček. Ale děda byl líný, víš, nechtělo se mu vyjít ven.
Tak povídá, kde pak, babičko, to je jenom větérek, snad nechcete jít taky. Nikdo nejede bez ženy. Ale ty máš smutek. Ve čtvrtek jsme byli v kyni a neříkala si nic. Kdo jede všechno? Všichni ze statku. No zůstanete doma, to mě necháš samotnou ve stavení. Přece někdo musí být s Katkou, ne? No a co když se mu udělá špatně, co pak? Když jedou všichni, no tak vy můžete zůstat doma. Podnik platí autobus, já jsem nebyla v pořádném divadle od té doby, co se Katka narodila. No, divadla od zítřka nezavřou a můžete jít jindy, jste ještě mladý, se ještě Prosím nachodíš. tě. Kdy jindy, když seš v pondělí jet? Mladá paní, je dobrý den, prosím vás. Mladá paní, počte mě kulby, já mám vlastně jako řepíky. No, vypravujete se, vypravujete. No však, za hodinu už nám to jede. Jiní dají děcko k rodičům a jezdí si jak za svobodna. Však to má pak taky následky, jako za svobodna. Někde se zapomene a jo, je na střeše za svobodna. Nejdřív máte řeči, že jsem Janovita jako Zapadáková, že si se mnou nic neužije. Když jednou za uherský rok někam chceme, tak to je řečí. Od rána mi není dobře. Janičko, otevři okno, je mi dusno. A trochu vody, kdyby si mi dala. Počkejte, nedáte pozor, jenom mě najdete studenou, tak jako dědečka. Prosím tě, jeď sám. Proč jsem ty whisky bral kvůli tobě, mě to zpívání nebaví. Aby mě potom něco vyčítala. Já bych ti slovo neřekla, ale to by mi to Maminko. samotný bylo líto. Ty jsi byla vždycky citlivá, uznala. Tak sakra dost. Ty lístky vrátím, budem dřepět doma. Ještě jednou mě přijď, že někam chceš. A Miloši, A no jsem tak- ještě puštil, že musíš v autobuse sedět vepředu, jenom Tak- po stolu mám kvůli vám. Miloši, no. No, teď já tady nemusím zůstat, já už se mě můžeš zbavit, jestli chceš, tak můžu jet hned. Mami. Ještě před chvílí vám bylo špatně. Miloši, no tak. Já si stříhnu ve vlaku. Prosím vás, ani nevíte, kde přestoupit. Lidi by mi řekli, oni jsou některý cizí uznalejší než vlastní. Přestaňte špičkovat. Já bych se taky jednou nemusel udržet. Proboha, ticho, někdo jde. Ať to slyší, kdo chce. Stejně už se o nás povídají pěkný věci. No, dobrý večer. Já nebudu zdržovat, já Jenom pojď klidně dál, my nikam nejedeme. Ale jedem, to jenom on, víš to, on tě... Mohli byste vrátit naše lístky, nebo je někomu Proč? dejte zadarmo. On Emil nemůže, přišel na něj předseda, že musí zorat pod lesem. 8 hektarů, představte si. Dobrý večer, bude dělat do noci ještě celou neděli. On bude jezdit tady kolem nás? Jo, představte si, 8 hektarů má udělat, no to už není normální. No. Vlasto, víš, prosím tě, kdybys byl tak hodná, já mám starost, víš, kdyby ti to nic neudělalo, kdybys tak občas k nám nakoukla, ona tak divně mluví, já nevím. Jo, já se tady zastavím, klidně jet. No, Tenhle máš klíč je ode dnes. ano, tenhle a nejpozději v 12:30 jsme doma, možná už ve 4. No, tak ahoj. Ahoj. Když jsem to vlastně přestala. Jo. Tak vlk šel ke kováři, aby mu upiloval kousek jazyka. No kovář se divil, ale když vlk chtěl, no tak ho upiloval. Vlk pak celý rozradostněný běžel k chaloupce, kde bydlela Kůzlata. Zaklepala. Povídá, Kůzlátka, otevřete. Já jsem vaše maminka.
Ale kůzlata byli chytrý. Povídali mu, vystrč packu. No tak velký vystrčil a kůzlatka hned dveře přivřeli. Div mu packu nepřiskřípli a povídají, kde pak? Ty nejsi naše maminka. Naše maminka má packu bílou a měkkou. Ty jsi vlk. Tak vlk se zlobil, ale co děl? Běžel potom do mlýna, aby mu mlynář prodal pytel mouky. Peníze měl, no. Tak mlynář prodal. Vlk se v mouce poválel, až mu všechny chlupy zbělely. Pak běžel zase ke kozlátku a zaklepal. Jste v pořádku, paní? Slyšíte mě? To jsem já, Jánová. Já jenom, abyste se nepolekala. Otevřete. Není vám něco? Paní, jste tam vůbec? Vyndejte ten klíč. Co je s váma? Nepotřebujete pomoc? Ježišmarja, neupadla jste, paní! Jste dítěte, puste mě dovnitř, co křičíte? Proč jste mě neodpovídala? Už já mluvím, já celou noc tady mluvím. O kozlátkách mluvím, jak šel vlk ke kováři, aby mu piloval jazyk. Pak šel k mlynáři. A nevím, co bylo to třetí. Kam šel vlk dál? Paní, nevíte, prosím vás, kam šel vlk naposled? Prosím vás, paní. Kam šel naposled? Uklidněte se. Kam šel? Prosím vás, slyšíte mě? Já Vlk dál, dojdu do obchodu, zavolám pro doktora, ano? Lehněte si zatím. Já jsem hned zpátky. Slyšíte mě? Paní. Kam šel naposled? Kam šel naposled? Kam šel naposled? Maria, co tady děláš, šeče, pojď mě. Přišel jsem si pro vodu do chladiče. Stará paní není doma? No, tak si pumpuj na dvorku, prosím tě. Paní, jak je vám? Já vůbec nevím, co s ní je. Ještě štěstí, že ten doktor vzal hned telefon. Proč doktor? No, přece si nevím na svědomí, kdyby se jí něco stalo, prosím. No, kdy tě. přijede? Hned si slyšet. Kdy přijede? Hned se dal do auta. No, tak mu jdi naproti. No, přece jsem trefí, ne? Jo, ve dne jo, ale v noci. Myslíš, že bych měla To jít? samozřejmě, hele, tady máš matérku, Jo. jdi mu naproti k transformátoru, aby se nahoru nedal dole, jo? Jo. Jdi. Já jsem vás poznala. Já vím, kdo jste. Dobrý večer. Já jsem vás poznala. Babi, a nemejlíte si mě s někým? Ne, byl jste to vy. Tenkrát jste taky řekl, dobrý večer, chci mluvit s vaším mužem. Hledá mě gestapo a zatím vás poslali oni. Já sice nevím, o čem mluvíte, ale neměla byste se tak rozčilovat ve vašem věku. Aspoň mě nelžete do očí, proč mi lžete? Proč jste mě vzal tady ten dopis? A jak jste věděl, co mě můj muž psal? A já vám řeknu, co bylo v tom druhém dopise. Udání. Můj muž vás totiž poznal a chtěl potom někomu podat zprávu. Já to vím, já to všechno dneska vím. Byl jste to vy. Proč jste za mnou přišel?
Nic nezmůžete. Stejně vám nikdo neuvěří. A dejte už pokoj. Mně i sobě. Můj muž mohl ještě žít. Jeďte na Moravu, tady vám to nesvědčí. Byl jste to vy. Byl. Já to vím. Kdy a kde jsem to měl být já, paní, o čem to vlastně mluvíte? Byl jste to vy. Byl jste to vy. Dobrý večer. Tak co pak, babičko, co pak se vám stalo? Já tady nechci zůstat. Pane doktore, nechci. Nechci tady zůstat. Nechci. A kolik pak máte normálně tlaku? Vy jste nějaká rozčílená, že? No, já si vás vezmu do nemocnice a bude všechno zase v pořádku. Tak pojďme pomalu.